Krásný dobrý večer, já vás tu vítám u webináře Zlepši své vztahy a ideálně získej i více klientů. Pokud jste podnikatelka, tak já vás tu ještě jednou vítám a budu ráda, když se budete i zapojovat do tohoto webináře a také bych ráda s váma sdílela, respektive ráda bych i věděla, co a jak to vnímáte všechno a také mě prosím dejte, když tak vědět, jestli všechno dobře slyšíte a vidíte. Já se když tak ještě radši jednou kouknu, jestli všechno jede. Dobrý, takže jede zvuk, tak to jsem ráda, to jsem si ověřila, tak jo, takže můžeme začít. Takže webinář Zlepši své vztahy a ideálně získej ještě i více klientů. Tak, já jsem slíbila takové hlavní 3 body a ty samozřejmě dodržím. A jako první je vlastně, proč si myslíte, že jsou vztahy a celkově komunikace vlastně klíčové pro nejen pro podnikání v online prostředí, ale prostě vlastně pro náš život. Co se týká podnikání a online prostředí, tak tam bych uvedla vlastně pár bodů, kde vlastně jako jeden z prvních bodů bych určitě vyzvedla to, že ten důvod je budování důvěry a loajality vlastně zákazníků, protože celkově důvěra je základem úspěšného vztahu. A je vlastně úplně jedno, jaký vztah to je, jestli je to osobní, pracovní, obchodní. A o to více to samozřejmě platí v podnikání a v online podnikání. V každém vztahu je prostě potřeba důvěra. A ruku na srdce, určitě jsi sama zažila situaci, kdy tě někdo podrazil nebo udělal něco, co se ti fakt nelíbilo. A jak jsi mu po této zkušenosti vlastně důvěřovala? V online světě, kdy vlastně chybí ten osobní kontakt, je správná komunikace právě klíčem k vytvoření důvěry. A jasná, konzistentní komunikace, která je vlastně autentická a otevřená, pomáhá zákazníkům cítit se pohodlně a bezpečně při tom nákupu. Kdežto, co se týká loajality zákazníků, tak ta se zase rodí z pozitivních zkušeností a vztahů. Druhým bodem je zlepšení zkušenosti té druhé strany. Protože zase kvalitní komunikace přispívá celkově k spokojenosti ve vztazích a o to více vlastně se zákazníky. Já bych celkově řekla, že kvalitní komunikace je vlastně základem, totálním základem vlastně všech vztahů. Proto vlastně i ve chvíli, kdy já s klientkami vlastně řeším komunikaci, ať už je to s manželem, nebo jsem chtěla říct s partnerem, s dětmi, s rodiči, s klienty, tak opravdu ve chvíli, kdy my odblokujeme takové ty strachy, i takové to určení těch hranic a schopnost vyjadřování se, ale zároveň s respektem, tak vlastně potom vznikají, jak já říkám, takové ty vztahové zázraky. Ve chvíli, kdy opravdu mám poměrně často, kdy mi klientky přijdou, hele, můj vztah je prostě jako takovej na bodu 0, nic moc, hele, pomalu to je, vím, že jedna klientka, která za mnou poprvé přišla, tak říká, no ten můj vztah je takovej nic moc, ale ve chvíli, kdy jsme na to začali pracovat, tak najednou začala objevovat, že vlastně opravdu ten manžel vlastně na to velmi rychle reagoval a najednou zjistila, že opravdu ve chvíli, kdy se člověk změní sám sebe, tak vlastně ten manžel na to krásně reagoval a je to odrazem, ty druzí lidé jsou vlastně odrazem nás samotných. A to se jí vlastně promítlo potom do podnikání, protože ona třeba zvýšila cenu
a najednou prostě zvýšila si svoji hodnotu, zvýšila svoji cenu a najednou prostě měla i daleko víc klientek. Jo? U podnikatelek taková ta zlepšení komunikace jsou třeba rychlé odpovědi, jasné instrukce, řešení problémů, proaktivní komunikace a tak dále. U zaměstnavatele to může být třeba dodržení termínu, že dodržujete termíny, že jasně argumentujete, proč ano a proč ne. To vše zvyšuje opět důvěru a schopnost lepší vzájemné spolupráce. A stalo se ti někdy to, že bys neúplně dobře argumentovala, nebo napsala instrukce, nebo neúplně rychle odpověděla a potom se vlastně ten druhý neozval, ať už je to zákazník nebo někdo jiný? Třetí bod. Zvýšení prodeje a konverzí. Správná komunikace totiž dokáže přesvědčit zákazníka, aby dokončil nákup. Od jasného popisu produktů po efektivní odpovědi na dotazy. Prostě každá interakce může posílit důvěru a přivést zákazníka k nákupu. Zkus se podívat třeba na svoje vlastní důvody, proč vlastně něco koupíš. Zamysl se nad tím. Čtvrtý bod je budování určité značky. A komunikace celkově je nástrojem, jak budovat tu naši značku, styl, tón, způsob, jakým komunikujete. Vytváříte vlastně image své vaší značky a zákazníků. A celkově prostě naslouchat potřebám sobě, ale i druhým a tím sebevědomě komunikovat je prostě totální základ. A to je vlastně i důvod, proč jsem vytvořila kurz sebevědomou komunikací k vyšším prodejům. Ale ono to není jenom, ono to je sice určený hlavně pro podnikatelky, ale opravdu hodně si odnesou i lidé, kteří prostě mají potřebu si zvýšit tu komunikaci, zlepšit to sebevědomí, protože je to hlavně o té sebevědomé komunikaci. A to, jak už jsem tady mluvila, v těch vztazích a v té interakci a komunikaci je prostě potřeba vlastně ve všech vztazích, co vlastně vůbec máme. Tak, jak vlastně souvisí ty osobní vztahy s pracovními vztahy? A ať už je to s těmi zákazníky v podnikání, nebo právě i u toho zaměstnavatele. Schválně napište mi do komentáře, jak to vidíte vy. Jestli vůbec souvisí, jestli tam vidíte ty souvislosti nebo ne. A já ty komentáře si ráda pročtu a případně, kdo kouká ze záznamu, tak určitě mě napište taky, protože já pak na to budu i reagovat. Tak, z mého pohledu vztahy, které celkově budujeme v osobním životě, právě ovlivňují, jak jednáme v práci s klienty, s obchodními partnery. Když jsme například doma vystaveni konfliktům, může se to snížit, to naše sebevědomí právě i v té práci. Naopak, harmonie doma může přinést tu pozitivní energii i do pracovních a obchodních vztahů. Dám příklad. Pokud třeba máte doma podporující prostředí, kde se cítíte respektování, milování, pravděpodobně přenesete tu energii i do svého podnikání, do své práce. Na druhou stranu, ale pokud se cítíte fakt vyčerpaně a nedoceněně, může to negativně ovlivnit právě to vaše rozhodování a komunikaci. A stejně jako jsem uvedla třeba tu klientku, kde původně to byl vztah, nebo to bylo manželství pomalu na rozvod, tak najednou ve chvíli, kdy sama si zvýšila to svoje sebevědomí i díky dlouhodobé spolupráci se mnou, prostě a díky terapiím, a že jsme na tom opravdu spolupracovali, tak vlastně se zlepšily vztahy s rodinou, navýšila si svoji vlastní cenu a najednou přišly třeba 2 klientky a o ceně nesmlouvaly, protože prostě už sama věděla, že tuhle cenu opravdu má.
A teď tu mám pro vás cvičení. Zkuste se zamyslet nad tím, jaké techniky používáte při řešení konfliktů nebo při budování vztahů s rodinou a přáteli. Jak byste tyhle ty techniky mohli aplikovat ve vašem podnikání? Samotné techniky řekneme potom později. A co s nimi a respektive jaké techniky bych vám doporučila. Tak, jak vidíte, celkově ty osobní vztahy a vztahy vlastně pracovní se zákazníky jsou vlastně vzájemně propojené a to nejen z toho důvodu, že když je doma dobře, tak je dobře většinou i pracovně a opačně. Ale i z toho důvodu, že ve chvíli, kdy my to umíme, tak to dokážeme propsat, přenést do všech oblastí vlastně života a s kdekým se setkáváte. Tak a z jakých důvodů je teda vlastně ty osobní a pracovní vztahy provázané? Je to třeba i v rámci té emoční inteligence, celkové empatie, protože když si vezmete, že emoční inteligence jako taková je vlastně schopnost rozpoznávat a regulovat vlastní takové ty emoce, zároveň rozumět těm emocím ostatním, tak uznejte, že už jenom tohleto, umět ovládat svoje vlastní emoce a umět to, že když nám není úplně dobře, tak si je jako zvýšit, tak je právě to, co se opravdu hodně hodí při komunikaci úplně s každým. Stejný princip právě platí i pro vztahy osobní, pracovní, se zákazníky, s obchodním partnerem, prostě s kdekým. Druhý důvod je budování důvěry. Já už jsem to tady trochu nakousla, jo? Protože ta důvěra celkově je základem jak těch osobních, tak i těch pracovních vztahů. A v osobních vztazích se důvěra buduje časem skrze takovéto konzistentní chování, upřímnost, spolehlivost a tak dále. Podobně je to právě i v tom podnikání. Ale celkově vlastně důvěra jako taková je vlastně velmi důležitá pro dlouhodobou takovou tu lojalitu, ať už se jedná vyloženě o přátelství nebo vztah právě s tím zákazníkem. A třetí důvod jsou komunikační dovednosti, protože v osobních vztazích je komunikace klíčová při řešení konfliktu. Vyjasňování si takovéto nedorozumění, udržování prostě zdravého vztahu, ptání se třeba na ty potřeby a tak dále. Tyto dovednosti vlastně jsou opravdu přenosné do všech oblastí, vlastně s kým vlastně komunikujete. Vytváření a udržování vlastně vztahu zase. Ono celkově vlastně naslouchání potřebám sobě a druhým. Tím sebevědomě komunikujete. A zase, to je vlastně i důvod, proč jsem vytvořila ten kurz s tou sebevědomou komunikací. Protože je potřeba, abyste si zvýšili to sebevědomí, abyste uměli komunikovat, abyste ovládli ten strach, když máte někde komunikovat a někde se prezentovat a tak dále. A abyste uměli s tímhletím vlastně pracovat. A vlastně jaké teda techniky pro zlepšení komunikace v osobním a pracovním životě používáte vy? To docela zajímá, tak opravdu už tak napište do komentáře a já vám tady vlastně uvedu zhruba 4 techniky, které bych vám opravdu doporučila a přitom mě přijdou poměrně jednoduché, ale řekla bych, že méně lidí dělá. První je technika aktivního naslouchání. Schválně jsem zvědavá, jestli jste je někdy vyzkoušeli tuhleto techniku toho aktivního naslouchání, protože
Ono totiž aktivní naslouchání neznamená plně se soustředit na to, kdo mluví a vlastně takhle. Aktivní naslouchání neznamená prostě jenom vnímat slova, jako jo, že něco někdo říká. Ale aktivní naslouchání znamená to se plně soustředit na toho, kdo mluví a potvrdit, že jste jakoby pochopili to jeho sdělení. Kdy pochopit ty emoce, ten kontext. Ideální je, když jako třeba zopakujete ty jeho slova trošku jako svýma slovama, abyste i sami pochopili, i vy sami, i on pochopil, že se opravdu chápete. Protože všimněte si, že my si neuvěřitelně vytváříme spoustu domněnek, jako fakt hodně. Jo. A já se přiznám, že tohleto jsem se naučila jako první, protože mě to velmi, velmi ulehčilo jednání opravdu s kdekým. Ať už opravdu doma, nebo s dítětem, nebo prostě v práci, nebo se zákazníkem. Protože každý má jiné vyjadřovací schopnosti a každý má takový jiný vyjadřovací komunikační talent. A úplně stejně se můžete setkat s někým, koho úplně jako nerozumíte, nepochopíte, o čem vlastně mluví, nebo si myslíte, že on si myslí. Upřímně, tohle je cesta do pekel. Myslet si, že on si něco myslí. Slyšíte, jak to paradoxně zní? Už jenom když to řeknu, tak se tomu prostě musím smát. Já jsem si myslela, že ty si myslíš. Zaprvé, jak můžete vědět, co on si myslí, protože přece nikdo. Dobře, troufám si říct, že 99% lidí rozhodně neví, co si myslí ten druhý. Může vytušit nějaké emoce, jako z toho tónu a tak dále, ale rozhodně nemůže vědět, co si skutečně myslí. Takže příklad, když druhý prostě mluví, nesoustřeďte se na to, co odpovíte, ale na to, co vám ten daný člověk chce skutečně sdělit. Poté je ideální dobrý, jak už jsem sama říkala, shrnout, co jste slyšeli svýma slovama, abyste si ověřili vy sami, že jste opravdu rozuměli. Jo, můžete třeba říct, pokud jsem správně pochopila, říkáte, že, nebo jestli správně chápu, nebo já to chápu tak a tak. Je to opravdu ono. Jo? Ono opravdu, já bych řekla, že tohleto, už jen tímhletím si opravdu neuvěřitelně ušetříte spoustu nedorozumění a tak dále. To je spoustu konfliktů zbytečně, který by nemuseli vzniknout jenom díky tomu, že zkusíte říct svýma vlastníma slovama, co ten druhý říkal. Prostě si nedomníváte a jasně komunikujete. Nebo prostě třeba i řeknete, já vám nerozumím, já nevím, co s tím chcete říct. Já i třeba takhle opravdu skutečně, já takhle si třeba někdy ptám i své vlastní dcery, já nevím, o čem mluvíš, já nevím, co tím chceš říct. A ona to znovu zkusí říct jinak a už spolu můžeme mluvit. Tohle se dá opravdu aplikovat totálně na všechny. Takže zkuste si představit třeba nedávný rozhovor s klientem, s kolegou, s manželem, s dítětem, kde jste možná nenaslouchali tak pozorně, jak byste mohli, a jak by se změnila ta reakce, kdybyste opravdu naslouchali. Co myslíte? Klidně mi napište do komentáře, já to moc ráda uvidím a jak to vnímáte vy. Ono ve chvíli, kdy opravdu dokážete naslouchat potřebám sobě i druhým, tak prostě ta sebevědomá komunikace je vlastně přirozeností a ty vztahy potom jsou mnohem, mnohem krásnější. A tou sebevědomou komunikací vlastně tím zlepšíte pocity při
představování se, při vysílání, můžete vlastně i, co se týká podnikání, dosahovat i vyšších prodejů a tak dále. Zlepšit ty rozhodovací vlastní schopnosti, vytvářet silné a důvěryhodné vztahy, ať už se jedná s manželem, nebo s partnerem, nebo prostě se zákazníky, nebo s kolegy a tak dále. Opravdu, nebo i vlastně se sousedy a tak dále. Jo? Ty vztahy opravdu, když si vezmete, tak pokud nejste úplně izolovaný v jedné místnosti, tak vlastně vztahy máme úplně každý. A co si budeme povídat, tak ve chvíli, kdy ten vztah je jako hezký, nebo alespoň na nějaké neutrální úrovni, že se prostě, jo, tak je to prostě úplně o něčem jiným. A i vám se žije mnohem lépe. A o tom přesně vlastně budu učit právě v tom kurzu Sebevědomá komunikace k vyšším prodejům. A právě proto říkám, že sice je to určené hlavně pro podnikatelky, ale velkou část je vlastně právě sama o sobě. Jak zpracovat ty své strachy, když se bojím něco někde říct. Jak rozhodovat prostě, jak pomoci to rozhodovat, jak zapojit to svoje tělo, jak prostě si zvýšit to sebevědomí, jaké techniky ještě použít pro sebe, ještě další prostě pro sebevědomou komunikaci. Tak, druhá technika vlastně pro zlepšení komunikace je budování důvěry skrze otevřenost a transparentnost. Já už jsem to tady opakovala několikrát. Důvěra je základem, kamenem každého vztahu. Buduje se časem, ale může být zničena jedním neupřímným jednáním. A je úplně jedno, jaký to vztah zrovna je. Osobní, pracovní. V podnikání je klíčové být opravdu transparentní o tom, co nabízíte a otevřeně komunikovat o možných problémech. Například, pokud se prostě stane chyba, buďte první, kdo ji prostě přizná a nabídněte řešení. Tím ukážete, že jste důvěryhodní, že vám záleží na klientově spokojenosti, důvěryhodnost je prostě to, co přitahuje. Třetí technika je takzvaná technika já výroků pro takovou tu asertivní komunikaci, ale řekla bych, že se to opravdu hodí. Při komunikaci o svých potřebách nebo pocitech, abych celkově řekla, že ono je hlavně důležité vůbec mluvit o těch svých potřebách a pocitech. Snažit se vyjádřit ty svoje potřeby a pocity. Ale také bych ještě zmínila jen takovou vsuvku, že když už pokud už umíte mluvit o svých potřebách a pocitech, zkuste se třeba někdy zeptat, jaký ten druhý má potřeby nebo pocity. Minimálně ty potřeby vám určitě řekne. Tak, při komunikaci o svých potřebách a pocitech používejte tzv. já výroky, které vyjadřují to, že jakoby vyjadřují takovou tu vlastní zkušenost, bez obviňování té druhé strany. Možná jste už o tom slyšeli, ale já to tu chci zmínit, protože si myslím, že je to velmi klíčové. Protože místo třeba takového toho, ty mě nikdy neposloucháš, použijte, cítím se nevyslyšená, když neodpovíš na mé otázky. Jo? Je to něco jiného. Mluvíš o sobě. Nemluvíš o něm. A ten druhý najednou vnímá, že ty máš nějaké potřeby a on je třeba může naplnit. A už se o tom můžete začít bavit. A co bys třeba potřebovala? Nebo víš, já bych třeba potřebovala trošku víc doteků, nebo trochu víc pozornosti, prostě abych vnímala tu pozornost. Jo? Popravdě řečeno, tohle může být docela použitý i v rámci sexuálních potřeb, co se týká postele a podobně, ale tohle to je opravdu velmi klíčové, opravdu ve všech vztazích.
jakoby takových hlavně těch osobních, ale u těch klientů bych řekla, že je docela dobrý i takový to, já vnímám, že úplně mě třeba neoceňujete, nebo prostě já mám takovouhle hodnotu a pokud ji prostě nevnímáte, tak je to vaše věc, jo? Zase takové to třeba odsunutí se, jakoby, že tohle je moje, tohle je vaše a tak dále. Tak, čtvrtá technika vlastně, nebo čtvrtá technika pro tu lepší komunikaci je vlastně technika sebevědomé prezentace. Takže sebevědomá prezentace je nejenom o tom, co říkáte, ale i jak to říkáte. To už vám možná trošku jako něco napovídá, že jo? Protože jde totiž i o takovou tu řeč těla, nebo tón hlasu, nebo celkový dojem, který prostě zanecháváš ty, když něco říkáš. Strach z prezentace často právě pramení z toho, jak nás druzí vnímají a nejistoty ohledně vlastně naší hodnoty. Takže vemte si, že už jen takovej ten postoj, nebo schrbená ramena, nebo hlas a tak dále. A vemte si, kdybych neustále mluvila potichu, jednotónním, monotónním tónem, tak by mě asi nikdo neposlouchal, že jo? Teď si vemte, že bych takhle poslouchala, že bych takhle mluvila 25 minut a myslím si, že už po chvíli, co teďka mluvím, vás to zase úplně nepřestává bavit, že jo? Takže tipy vůbec, jak vlastně překonat trošku aspoň ten strach, abyste z tohohle vysílání něco měli, ještě víc, než můžete teďka mít, je vlastně celkové dechové cvičení, protože před každou tou prezentací, vystoupení nebo důležitým rozhovorem si prostě dopřej pár minut hlubokého dýchání, abys prostě uklidnila ty nervy. Ono totiž už jenom samotné vnímání, zavření očí a jenom vnímáš, jak se nadechuješ, vydechuješ, tak prostě vnímáš sám sebe. Vnímáš svoji vlastní energii. Dostáváš se do sebe, dostáváš se do středu těla. A to nás i hodně posune potom v takovém tom jasném určení si, co a jak vlastně v rámci té komunikace chceme dosáhnout. Druhý typ je vizualizace úspěchu. Ona vizualizace je někdy přeceňovaná a někdy velmi podceňovaná, protože ona dokáže velmi pomoct, když jí začneme věřit. A když ji opravdu začneme cíleně vyhledávat. Jo, představ si, jak vlastně bys mohla mít tu úspěšnou prezentaci nebo úspěšný rozhovor, jak dosáhneš vlastně svého cíle, toho, co chceš v rámci té komunikace a jak se cítíš, jak tě ostatní vnímají, jak tě ten druhý vnímá, když zrovna komunikuješ. To pozitivní naladění výrazně vlastně zlepší tvůj vlastní výkon při té komunikaci. A samozřejmě třetí typ je celkově dobrá příprava. Je základem sebevědomí, protože když víš, o čem mluvíš, tak je prostě mnohem těžší, aby tě něco rozhodilo. A i v rámci přípravy prostě na nějakou komunikaci, na nějaký třeba i když víš, že bude nějaký teoreticky jako konflikt nebo nějaký vyměňování názorů, tak je docela dobrý si připravit takovou tu jasnou, co vlastně přesně chceš, jako ne úplně konkrétní, jak chceš, aby to vypadalo, ale jaké parametry, ty nejdůležitější body chceš, aby se z téhleté komunikace, z tohohle rozhovoru vlastně vyklubaly. Jo, takže to je další věc. Určitě vyzkoušejte i tu vizualizaci, i to dechové cvičení, protože si myslím, že to jsou opravdu věci, které by vás opravdu vědomě opravdu mohly velmi, velmi pomoct.
A také pořád přemýšlíš, jestli jsi prostě dost dobrá, nebo jestli máš na tohle nebo na tohle, tak přestaň přemýšlet, jestli jsi dost dobrá a vlastně začni sebevědomě komunikovat. O tom vlastně je hodně ten webinář a nyní jsme vlastně se ponořili do tajů té komunikace a vztahů na našem webináři. A já tak nějak jako cítím, že jsi připravená udělat ten další krok na tvé cestě k síle a té vnitřní síle a úspěchu. Představ si, že tvá komunikace se stane neodolatelným kouzlem, které přitahuje to, po čem toužíš. Ať už je to sebevědomí, hlubší vztahy nebo vyšší prodej. Ráda tě zvu do pokračování vlastně cesty, do kurzu sebevědomou komunikaci k vyšším prodejům, který právě tě provede transformačním procesem, kde tvá slova a činy získají vlastně sílu, ale hlavně tvoji vnitřní sílu. Ten kurz je něco jako most, který tě propojí s tvou vnitřní moudrostí a odemkne tvé plné potenciály, kde se vlastně naučíš vnímat tu svoji duši, to svoje tělo, ty svoje potřeby. Jo, protože o tom to vlastně je, protože ve chvíli, kdy ty vlastně víš a vnímáš ty svoje potřeby, to svoje tělo, tak nejenom, že se dokážeš neuvěřitelně rychle, ale prostě dokážeš se rozhodovat. Víš, co je pro tebe opravdu důležité a co je teprve druhé nebo třetí. A neplácáš se prostě v jednom druhém. Tak ta komunikace je úplně jiná. A ty prodeje samozřejmě pro ty online podnikatelky jsou taky úplně jiný. Jo? Navíc dostaneš 8 tipů, jak si zvýšit to sebevědomí. A další nástroje pro sebevědomou komunikaci, které vlastně můžeš používat buď to okamžitě, jakoby ještě před, nebo při, nebo i po. Pokud máš i pocit třeba, pokud bys třeba i měla pocit, že si to ne úplně povedlo, tak se to dokáže tak nějak jako napravit, a hlavně vnitřně, abys prostě to napravila i sama pro sebe. Navíc já jsem připravila i akupunkturní bod, který vlastně můžeš používat pro uvolnění emocí a překonání právě strachu při té komunikaci. A vlastně ten bod je super na to, že vlastně pomáhá tak jako uvolňovat ty strachy vlastně nejenom při té komunikaci. Takže myslím si, že to je opravdu velmi, velmi důležitý. A teďka na konci toho webináře, pokud tě to osloví, tak tě ráda zvu na pokračování téhleté naší cestě do kurzu sebevědomou komunikací k vyšším prodejům, který teďka je v předprodejní ceně. Ale pozor, tahle ta předprodejní cena je pouze do téhleté neděle. Pouze, teď nevím, jak to vychází, 7., 8., 9. Takže tohle je kurz, který je tvým klíčem k tomu, aby se stala mistrem ve své vlastní komunikaci, která tě přinese nejenom ty vyšší prodeje, ale hlavně hlubokou spokojenost a úspěch ve všech vlastně oblastech života. Protože ve chvíli, kdy začneš vyjadřovat to sebevědomí, začneš vnímat ty svoje hodnoty, začneš vnímat to svoje tělo, tak to prostě se dá i ven. Se to dá vidět i ven. A ono se to strašně špatně popisuje. Já to vždycky klientkám říkám, už mě popisují, jak se krásně cítí po té terapii jako takové. A já říkám, tak mě řekni, jak tohle mám říct těm lidem, jo. Ale o tom to opravdu je. Já jsem prostě se naučila, já opravdu dokážu předat prostě techniky a věci, které opravdu můžete okamžitě používat. A je to čistě na vás, abyste to opravdu používali a dokázali to opravdu přenést do toho svého života, protože já nepoužívám nic těžkého, opravdu ne. Tohle dokáže opravdu každý, kdo prostě aspoň trošku chce ten svůj život, tu svoji komunikaci prostě proměnit, chce rozumět sám sobě a chce prostě ovládnout ty strachy, ty svoje sabotéry, aspoň prostě do nějaké úrovně, aby ho zbytečně neblokovali. Aby zbytečně neblokovali tu komunikaci, protože myslím si, že
jako pořád říkám, já to možná opakuju na ten webinář, ale prostě komunikace jako takový je základ vztahu. Ale úplně všech vztahů. Když umím komunikovat, tak umím komunikovat s manželem, s dětmi, samozřejmě tam je to malinko specifický, ale i tam to se dá použít hodně dobře. Dá se to použít s partnerem, s dětmi, jak jsem řekla, s kolegy, se šéfy, s klienty, s obchodními partnery. Prostě ta komunikace je základ. A už to vlastně vidíte, už u toho vytváření těch domněnek, už jenom u té techniky, hele, zopakuji to, co jsem řekl, to, co řekl on. Už jen tohle to je moc náklad. A teď já vám dám na tomhle kurzu daleko víc technik, které můžete jednoduše použít. A přitom to efektivně pomůže v té vaší komunikaci. A zároveň vás může zbavit i těch strachů a zvýšit si to sebevědomí, které, ta sebevědomí je vlastně tak jako to je ta cestička k tomu úspěchu toho, co vlastně chcete. Tak jo, nebudu to dál prodlužovat. Já vás opravdu zvu do kurzu sebevědomou komunikaci k vyšším prodejům, protože opravdu teď je to aktuální, teď je ten správný čas pro to, abyste přemostili se do toho úspěchu a do té radosti z té komunikace. A mimo jiné, teď je hlavně předprodejní cena dokonce teďka do neděle, takže využijte toho. Mějte se tím hezky. Nashledanou. Ahoj.